Odborník varuje před výbuchem supervulkánu. Pod italskou Neapolí se nachází velká sopka o rozloze 200 kilometrů čtverečních. Vulkanolog Giuseppe Mastrolorenzo tvrdí, že sopka může kdykoliv vybuchnout. Říká, že se sopka každý měsíc zvedá o 2,5 cm a nedávná zemětřesení jsou varovným znamením. Sopka také poslední dobou vypouští velké množství plynů. Vláda má plán, jak během 72 hodin přestěhovat 500 000 lidí. Giuseppe Mastrolorenzo si myslí, že tento plán je příliš optimistický. Někteří odborníci tvrdí, že k erupci nedojde. Ale jestli sopka vybuchne, bude erupce 10krát silnější než erupce sopky v Pompejích.